Oblačnou oblohu a přehánky z konce pracovního týdne nahradí o víkendu jasná až polojasná obloha. Při přechodně zvětšené oblačnosti se mohou objevit přehánky nebo bouřky. Nejvyšší denní teploty vystoupají na 23 až 27 stupňů Celsia, nejnižší noční se budou pohybovat mezi 15 a 11 stupni. Česká republika dostala šanci být první zemí střední Evropy, kde chce společnost IBM realizovat model speciálního vzdělávacího programu. Ke spolupráci přizvala kraj Vysočina. Cílem programu, který byl vytvořen ve spolupráci s univerzitou v New Yorku, je inovovat veřejné vzdělávání a poskytnout studentům akademické znalosti a praktické dovednosti pro úspěšnou práci s aplikovanými digitálními technologiemi. Model integruje středoškolskou výuku s vysokoškolským obsahem, praktickými stážemi a mentoringem ze strany firem. Základní odborná příprava policejních nováčků se po letech vrací zpět do Jihlavy. V úterý 4. června proběhlo slavnostní zahájení výuky. Budoucí policisty přivítal ve vzdělávacím zařízení brigádní generál Tomáš Lerch. Základní odbornou přípravu musí absolvovat každý policista, který nastoupí do služebního poměru k policii České republiky. Příprava trvá celkem rok a během ní si noví policisté osvojí praktické i teoretické znalosti potřebné pro výkon služby. Mariánský sloup na Masarykově náměstí v Jihlavě se bude opravovat. Kořeny lip, které prorůstají do jeho podloží, totiž narušují cihlovou vystívku a nadzvedávají schodiště v obvodu. Vitalitu morového sloupu snížilo také nešetrné restaurování v roce 1983. Město proto objednalo opravu sloupu. Oplocení se kolem sloupu objeví již v červnu. Lešení se kolem jihlavské památky postaví v červenci. S kolem Humpolce, to je název již tradiční akce, kterou v sobotu 15. června pořádá Městské kulturní a informační středisko Humpolec. Akce je určena pro všechny věkové kategorie. No, tak je to vlastně takový sportovně relaxační závod nebo výlet. Jde o to, že se můžou přihlásit ti cyklisté, kteří si chtějí zazávodit, ale i ti, kteří závodit nechtějí, chtějí se jenom pokochat krajinou a jenom se prostě projet, nebo se prostě na závod necítí. A to je druhá kategorie, kterou jsme nazvali pohodáři. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.